Dnes si přečteme knížku Hledá se Nemo. Byl zrovna začátek školního roku a pan učitel Ray se vydal s dětmi na výlet. Nemův tatínek Merlin se rozhodl jet s nimi. Když kolem plula loďka, Nemovi zvědavost nedala a chtěl se jí dotknout. V tu chvíli se však objevil potápěč a chytil všetečného Nema do sítě. Merlin se vypravil Nema hledat. Cestou potkal zapomnětlivou rybku jménem Doris, která mu přislíbila pomoc. Nemo se mezitím ocitnul v akváriu v zubařské ordinaci doktora Shermana. Od ostatních ryb se dozvěděl, že se ho doktor chystá darovat své neteři Darle. Zatímco ryby promýšleli plán, jak z akvária utéct, byli Merlin a Doris na cestě do přístavu v Sydney. Seznámili se s pelikánem Nigelem, který se s rybami z akvária znal. Hodnému pelikánovi bylo strápeného Merlina líto. Jeho i Doris vzal do zobáku a doletěl s nimi do Klokaní ulice, kde zubař bydlel. Mezitím zubař přemístil Nema do igelitového sáčku. V tom se nečekaně objevila Darla, která zubaře tak vylekala, že leknutím upustil na sáček s Nemem zubařský nástroj. Z děravého sáčku vytekla voda a chytrý Nemo dělal mrtvého. Ve stejnou chvíli přistál u zubaře na okně Nigel s Merlinem a Doris v zobáku. Pohotová rybka Jill vymrštila Nema do umyvadla, aby se zachránil. Nemovi se podařilo kanálkem vodovodního potrubí utéct a dostat se až do oceánu, kde se šťastně setkal se svým otcem Merlinem a Doris. A rybky v akváriu, těm se také nakonec podařilo vyváznout. Během čištění akvária je totiž doktor Sherman musel načas přemístit do igelitových sáčků. Podaří se jim dostat i ze sáčků? To už si musíme domyslet. A to je konec dnešního čtení. Doufám, že se vám knížka líbila.